Ahoj, po více ohlasech jsme se rozhodli, že budeme natáčet i takové krátké tutoriály jako průvodce k tomu, jak se každá písnička hraje. A já vám vždycky ukážu, jak se hraje sloka, jak se hraje refrén. Řeknu vám, jaké akordy ty by měly být i vidět u toho videa a můžete si s náma potom vždycky tu písničku zahrát. Tato písnička, Kdo pak je nám nejdražší, se skládá vlastně ze základu akord D mol lomeno C. Já vám to ukážu potom. Koukejte na to, jak je to napsané. Takže D mol lomeno C a klasické C. Takhle se to střídá. Můžete to, když neumíte třeba vybrnkávat, tak to můžete hrát i takto. A nebo? A já to teda vybrnkávám, to znamená. To je ten základ. Potom je akord G lomeno H. A mol 7. F maj 7. A G. Tam je takový příznak jenom, že zvednete tady ten prst. Takže další akordy jsou G lomeno H, A mol 7, F maj 7 a G a zvednete jenom ten prstík. Takže zkusíme si to celé. D mol lomeno C, C, D mol lomeno C, C, D mol lomeno C, G lomeno H, A mol 7, F maj 7, G a zvednout. To samé. G lomeno H, A mi 7, F maj 7. Zahrajeme si to jako vybrnkávání. Tak a refrén. F maj 7. A mol 7. G a zase F maj 7. Potom je F maj 7, A mi, G, F maj 7, to je stejné, E mol, a D mol lomeno C, G, a zvednuté, jo? Takže refrén, F maj 7, A mol, G, F maj 7, F maj 7, A mol, G, F maj 7, E mol, D mol, D mol lomeno C, G, F maj 7. A ten konec, zkusíme si teda ještě zahrát přímo ten refren. Na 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 a svou spásu vždyť beránek je král vítěz démol démol lomeno C G a zvedneme ten prst a dohrávka je jenom F maj 7 a G. Klidně můžete hrát i klasické G. Mm.
snad to zvládnete. Přeju hodně zdaru.